Moucha, veď? Moucha. Moucho, není. Moucha je na okně, teď sedí na okýnku. Ty nevidíš, tam dělá hači na okně a teď letí nahoru. Jau, Majky! Majky zasahuje a honí mouchu, už jí má, viď? Já si potřebuji nápověď. Mouchu! Majky! Mouchu! Grizzly Majky, já se chytil, viď, teď u mě. Majky! Majky jsi spapal, viď? Papa. Majky. Spapal mouchu, no, je to čuník. Mouchu. Tady v tom podzemí. Už není. No, to je život, holka. Majku, jsi čuně, viď? Mouchu. Tady třeba na tom místě, kde mě stál ten čuček.